Muzeum Kampa ukazuje výstavou Příběh loga OF bohatou historii občanského fóra, které vstoupilo do světa politiky již před 27 lety a stalo se tak symbolem sametové revoluce v roce 1989. Výstava mapuje vznik loga v komorním interiéru muzea a venkovní parkové prostory dokumentují životní milníky bývalého prezidenta Václava Havla. No, tak ono to logo je neobyčejně půvabné samo o sobě, vlastně je naprosto jedinečné tím, že jako jediný symbol revolucí, které znám, je to symbol, který se usmívá. Tohle je logo revoluce, která má dobrou náladu a jako takovou si tu revoluci budu vždycky pamatovat. Logo občanského fóra bylo svého času ve většině českých rodin. Na hrncích od kafe, od čaje, jako součást titulu novin nebo jako motiv ozdoby trika. Bylo určitým symbolem listopadu 1989. Tenkrát jsme byli všichni nadšení. Všichni to logo nosili, všichni ho chtěli. Já jsem hrozně rád, že třeba spousta mladých lidí dneska znova se k tomu vrací. Je to vlastně návrat k těm ideálům. Mně to přijde velice bezvadný, protože paní Meda, jak víme, v roce 89, když se vrátila z Ameriky sem a přišla do toho občanského fóra, to teda mě vyprávěla, protože jsem často s ní a říkala, oni mě nepoznali, tak říkali, kdo tady umí anglicky, oni moc neuměli, tak jsem se chytla, sedla jsem si tam ke stolu a začala jsem vyřizovat poštu. No a asi den to vydrželo, že jsem vyřizovala poštu, pak si mě všim pan Havel Václav a říkal, tohle paní přeci nemůžete nechat vyřizovat takhle jen tak poštu, když to je paní Meda. Výstava Příběh loga OF potrvá do konce ledna. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.